V neděli 12. června se fotbalové hřiště v Horní Lhotě a hospoda u Kaštánka zaplnili dětmi a rodiči. Probíhající Den dětí přilákal všechny přítomné na soutěže, kouzelníka, parašutisty a kaštánky. Vítám vás na dětském dnu v Horní Lhotě, který pořádají hornolhotské maminky, sdružení, které vzniklo na podzim minulého roku. V podstatě pro hornolhotské děti, aby se měly kde scházet a aby se mezi sebou vůbec poznali. Přičemž za tu dobu nepříliš dlouho, ale myslím si, že plodnou, dochází i ostatní maminky, ne přímo tady z tohoto našeho sdružení, a dochází i maminky s dětmi nebo rodiny s dětmi z Blanska i z blízkého okolí, z Raječka, z Rajce. Náš letošní dětský den je v duchu měst v naší České republice. Zkrátka, každé příchozí dítě dostane mapu, na které jsou vyznačena města v naší České republice, k nímž se něco významného váže, například Pardubice, Perníky, Olomouc, Flora, takže výroba květin, Ústí nad Labem v rámci bezpečné dopravy na silnicích, je to cyklostezka. V Brně například máme takovou zajímavost dojení. Prší tam, ano, a dojíme tak. Už jste se sešli na festivalu ve Strážnici. Hlavní myšlenka naší činnosti hornolhotských maminek, co děláme teď v Horní Lhotě, byla, aby se naše děti vůbec poznali. Protože tím, že nemáme v Horní Lhotě ani školku, ta se prodala. Děti se vlastně neznají, protože chodí do různých školek v Blansku a tím, jak jsou roztrkaný, tak v té obci se vůbec nepoznávají, maximálně na hřišti, a to na sebe musí ještě narazit. Takže hlavní myšlenka toho byla, aby se naše děti poznávali, aby jsme tady měli takovou partu. A tím, že ty naše maminky jsou tak ochotné a jsou úplně bezvadný, počínaje paní Pernicovou, paní Fajkovou, Součkovou, prostě všechny maminky, abych je tady nevyjmenovávala. Tak všechny jsme se do toho pustili s vervou a vlastně děláme tyhle ty akce pro naše děti. A tím samozřejmě, že máme i naše internetové stránky www.hornolhotskemaminky.webnout.cz, tak se vlastně o našich akcích dozvídají i děti nebo maminky vlastně třeba ze Zborovců, z Ráječka, z Dolní Lhoty, ze Spešova. Takže všechno tohleto my děláme nejen pro naše děti, ale i pro děti v okolí. A dále jsme vlastně ještě tento rok, nebo letos jsme pokračovali tím, že jsme dělali, měli jsme karneval na ledě, pak jsme vynášeli morenu, vybírali jsme letos i tříkrálovou sbírku, kde se vybralo přes 6000 korun v naší obci, jenom v naší obci. Pak jsme vlastně pořádali velikonoční jarmark, pálili jsme čarodejnice a teď vlastně vrcholíme tuto sezónu dětským dnem.
dělo se výborně, výborně. Trošku jsme měli strach, jestli nás to počasí nezastaví, ale nás nic nezastaví. Je vidět, že pivo a to je silná motivace. Z Brna z Medlánek, tam jsme startovali a přímo sem je to tak 15-12 minut. Něco připravujeme malého na prázdniny a věříme, že se i trošičku spraví naše prostory, protože zatím fungujeme jenom tady v malé místnosti 4x4, což opravdu tím, že v té školce jsou nové byty a nový maminky a s dětma a mají zájem chodit, tak vlastně nemáme kde být, takže potřebujeme trošičku větší prostory a věříme, že město Blansko nám v tomto vyjde vstříc a budeme vlastně mít větší prostory, kdybychom mohli provozovat jak cvičení pro maminky, děti by si tam chodili hrát, pánové by mohli hrát ping-pong, starší dámy by mohly plést, vyšívat. Prostě tohleto všechno bychom chtěli v naší obci dělat. Teď nám opravdu chybí jenom ten prostor, ta vůle těch maminek a i těch spoluobčanů tady je.